Kondoři jsou vlastně takovou novosvětskou variantou evropských, afrických a asijských supů, které známe mnohem lépe. Kondoři se vyskytují výhradně v Americe, jeden druh žije v Severní Americe a ve Střední a Jižní Americe žijou další kondoři. Kondoři se ovšem od supů odlišují několika zvláštnostmi a kondoři jsou více chodiví ptáci, na rozdíl od supů, nemají ani tak dobrý úchopový reflex jako supy. Druhá věc je, že mají poměrně dobře vyvinutý čich, některé druhy více, některé méně, a i vlastně ty nozdry jsou posazeny až na ozobí a nikoli na horní čelisti zobáku, jako je to u supů. Společným znakem je ta holá hlava, charakteristická, která vlastně slouží k tomu, protože jsou to mrchožrouti, stejně tak jako supy, neživí se aktivním lovem, a protože vlastně ty mršiny, které najdou, někdy už tam probíhají bakteriální procesy, tak ti supy se musí ponořit vlastně do hlouby toho kadáveru a získávat tu potravu, tak aby se neznečistili to opeření a pak nepodléhali nějaké bakteriální infekci, tak proto je tam ta holá hlava. Pražská zoologická zahrada se může historicky pyšnit úspěchem v chovu kondora andského, které jsme rozmnožili ve 30. letech jako úplně první zoologická zahrada na světě. Posledním byl kondor krocanovitý, kterého jsme chovali před 20 lety a od té doby vlastně nebyl kondor zastoupen v kolekci ptáků pražské zoo. Až v letošním roce se nám podařilo získat kondory královské z Holandska, kteří vlastně už dneska dospívají, jsou zhruba 5-6 letí, což začíná být vlastně ta pohlavní dospělost u kondorů, a takže doufejme, že začneme s chovem toho krásného druhu.